teďka vždycky ti ukážu, co tady je všechno, jo, a pak uvidíš, jak hodnotíme ty zpěváky. Víš, taky zaspívat, jestli chceš. Já zpívat neumím. Ahoj, zdravíme všichni. Je skoro před Vánocema a my jsme se rozhodli, že ještě natočíme jedno video, kde splníme jeden zásadní sen. My jsme teďka ve Stodůlkách, jsme ve studiu, kde se točí Superstar. A máme tady jednoho kluka, na kterýho čekáme, už by tady měl být, který má velký sen. A Dominik je jedna z nejdůležitějších a nejzásadnějších a nejklíčovějších postav tady tohoto příběhu. Jak ty se dozvěděl vlastně o nás, o Bohoušovi? Na Facebooku mi přišlo upozornění, že existuje nadace, kterou vy vlastně provozujete. Zaujalo mě tam, chtěl by být lepší jednou než Leoš Mareš. Já jsem taky slyšel od tvojí mámy, že ty vždycky ráno posloucháš Evropu 2 a Leoše Mareše a vždycky komentuješ slovy, jestli teďka to řeknu správně, jednou tě vystřídám, Leoši. Ano, to je moje ikonická hláška. Jo, takže to je tvůj velký sen. Jestli nás někdy zahlídne Leoš, tak budeme rádi, když... Zdravím vás, pane Mareš, zdravím. Když se s Bohoušem potká, protože by to byl jeho splněný sen. Tak jsem si to video celý pustil. Spustili se mi vlastně slzy, protože sám jsem měl dřív jednu autonehodu obrovskou, kde mám na zádech velikánskou jizvu. A naštval mě tam dole komentář, kde bylo napsaný, že tohle se ti nikdy nesplní. Že Leoše odebírám na Instagramu, napsal jsem tam ze svým Instagramu, jenom že by jsem chtěl, aby, jestli by mu nepomohl nějakým slem, jestli by se s ním nepotkal, nebo nějakým slem, jestli se s ním nemůže přijet do rádia, a na to Leoš napsal, není žádný problém. A co ti takhle odpověděl? Odpověděl mi dolů pod komentář. A včera tím, že já ani neumím tolik s Instagramem, tak jsem si večer zapnul telefon a vyskočila mi zpráva od Leoše. Jestli se chce Bohouš zúčastnit, takže ho zve na Superstar. A dneska jsme tady. A dneska jsme tady, takže prostě funguje to. Funguje prostě, tohle to funguje, když si něco přeješ, a říkal jsem to i Bohoušovi, ať nic nevzdává, že když má nějaký sen a cíl a někdo ještě napíše, že to nedokáže, tak o to víc by se měl našlo tak ukázat těm lidem, že to prostě jde. Je, dobrý den. Upřímně, byl to pro mě životní zážitek a myslel jsem, že dostanu infarkt. Počkej, ale pro mě taky. Já říkám, doufám, že Bohouš přijede, protože já jsem o tobě hodně slyšel, že premoderuješ, a říkám, ano, doufám, že přijede Bohouš, protože a jestli nepřijede, tak to znamená, že už nejsem populární. Jste s odstupem času spokojený se svým první moderátorskou zkušeností a jaká to byla? Ty takhle pěkně to formuluješ. No, já jsem poprvé moderoval někde v hasičské zbrojnici. Na nějaký akci, kdy jsme byli s klukama na takovém táboře, a samozřejmě to nebylo vůbec dobrý, ale pamatuju si, že mi to naplňovalo radostí a štěstím. A řekl jsem si, že prostě mě strašně baví říkat něco lidem do mikrofonu, tak jsem u toho zůstal. Já mikrofonu říkám, moje oblíbená hračka. To je nejvíc, když ti dá někdo do ruky mikrofon, to se to mluví, viď? Jak jste se mi vlastně dostal do Evropy, to jste tam přišel, dal jste tam životopis a řekli mi, a na Evropě řekli, my vás bereme, nebo jak to bylo? Dobře se ptáte, Bohouši. Protože, no vlastně to bylo velmi zajímavý, protože já jsem tam takhle skoro přišel, jak to říkáte, Bohouši. A oni mi řekli, hele, uklidni se, přines kazetu nahranou s vysíláním a my ti dáme do 3 týdnů vědět. A když se neozveme, tak to znamená, že nemáme zájem. Já běžel týden, 2, 3 a nikdo se neozval. Skoro mě nevzali. Chtěla jsem se vám zeptat, jestli vám to nebude vadit, ale já jsem slyšel, že vy jste velkým fanouškem fotbalu. Konkrétně fadíte Slavii, je to pravda? Je to pravda, můj táta mě vodil na stadion, když jsem byl malej. A mýho tátu vodil zase na Slavii jeho táta. To byl ještě standard vlčík na základce. No. A vy taky fandíte fotbalu? Já jsem velký fanouškem fotbalu společně s mým dědou, no. A fandím, protože tam žiju, fandím Teplici. No jasně, a mě, že má rád tu hru, ten mám sport. Rád tu hru, já bych ji chtěl hrát, to se mi nesplní, ale mám svůj sen a to je být jednou lepší jako vy, nebo být stejně dobrý. Ale strašně dobře formulujete otázky, takže jako ta naděje tady je. Jak jste si dal dohromady s Patrikem Hezovským, to jako Evropa, to jako za váma ředitel přišel a řekl to takhle, hele Leoši, tady máš kolegu. No on dělal zprávy, takže on chodil ke mně do studia, když mi tam bylo smutno, byl jsem tam sám, říkám, tak tady zůstat ještě chvilku a udělali jsme třeba ještě jeden vstup. A pak jsme spolu chvilku vysílali a přišel náš ředitel, tehdejší, a říká,
Tak sami jste slyšeli, že to nejde. No a Patrika nevzal. Já jsem vysílal další rok sám. Teprve potom jsme to vyzkoušeli ještě jednou a už to zůstalo 22 let. Je pravda, že vy jste totiž měl hodně jednu dobu rád kočichy. Tak a jeden se prej údajně vydražil za 3 miliony, tuším, a vy jste ty peníze poslal na charitu, je to tak? Tak to není pravda. To není pravda, je pravda, že podporu hodně projektů, ale tohle není pravda. Tohle. Já jsem nakonec ten kožich neprodal, protože je mojí součástí, je to takový artefakt a strašně... To byl ten bílej? Ten bílej a strašně by mi chyběl. Takže ho pořád mám, teďka to asi nějaká firma psála, abych si ho vzal na jejich večírek, takže myslím, že předevčírem jsem ho měl znovu na sobě. A oblík jsem si ho, takhle jsem cítil ty 90. leta. No, a já vás uznávám jako velkou osobnost a velkýho moderátora. Mě to se hodně bouží. Jak se začala budovat ta vaše sláva? Čím jste se stal tak oblíbený? Proč jste teď na tom vrcholu? Proč? Ne, to mi řekněte vy. Já jenom pořád moderuju. Furt stejně. Já vás mám rád třeba kvůli tomu, že vy se skvěle dokážete jako doplňovat s Patrikem Hezockým a vy jste vlastně v rádiu už nějakých 22 let, je ano, to tak? Je to tak. Protože vy jste tam přišel někdy na konci 90. let. No tak zase, to zase jako na konci 90. No, to bylo na konci 90. let, máte pravdu. 97. Já jsem myslel, že jste to přehnal, ale nepřehnal, tyjo. A podívej se, tamhle jsou kandidáti na zpěváky. A my teďka už jdeme hodnotit ty výkony, že jdu za kolegy, pro to superstar. Chceš se podívat? Já ti tykám i vykám dohromady. Můžu? Můžete i můžeš. Leoš, děkuju pane kolego. Děkujeme. Leoš, ale perfektně formulujete otázku, takže super. Protože někdy moderátoři dělají tu chybu, že během odpovědi svého respondenta si v hlavě formulují další otázku. A nejhezčí věci v rozhovoru vyjdou z odpovědí. To znamená, vy nahodíte otázku a teď vnímáte, co vám řekne ten člověk. Z té jeho odpovědi pokračujete přirozeně dál. Vy jste taky vždycky mluvil s Patrem jako já, nebo jste měl radši vždycky ty poznámky? No, vy jste perfektně připravený, to já většinou takhle nejsem, takže proto se zeptám, třeba já o vás toho moc nevím, tak se stačí ptát. V moderátorské zkratce to zhodnocuji jako velice pozitivní zážitek. Navíc jsem se potkal s Leošem Maršem, což je prostě pro mě něco, jako kdybych se potkal s Ježíšem Kristem, asi tak nějak. Já jsem poznal Leoše z Marše z toho jiného úhlu pohledu, mohl jsem se ho ptat na otázky, mohl jsem poznat, jak se on vlastně chová mimo ten okruh v rádiu. Pro mě je to velice sympatický člověk a je teda Čekal jsem, že se bude chovat trošku jinak a je to lepší tohle, to jasně, že já jsem nečekal, že se bude chovat vyloženě tak, jak se medializuje, ale že se bude chovat trošičku jinak, ale on se chová úplně stejně a tam je právě ten bod, který mě nejvíc není. Ano, ta přirozenost. Trošku jsem se bál z toho Leoše, že si uříznu ostudu, ale nesmíš to nechat znát, já už mám s tím zkušenosti. Víš, kolik krát já jsem měl tému a dokonale to dokážu skrýt. On mi i pár věcí poradil vlastně a povídali jsme si, bylo to jako kdybych si, je to jako teď s tebou. Co ti řekli vlastně, že jedeš do Prahy? Ano, mě řekli, že jenom... Ne, mě řekli, že se jí jede prostě do Prahy. Nevěděl jsem vůbec kvůli čemu. Pak jste mě viděl? To ateliéry Superstar, jak jsme sem přejížděli a už říkám, já půjdu do Superstar. Já jsem vůbec nedokázal vnímat, co se vlastně kolem mě děje. Kdo byl vlastně, že půjdeš zpívat? No já zpívat neumím. A to vidím, já jsem tady viděl nějaký lidi a to úplně někomu moc tak nevadí, no. Že zpívat neumí. No, ale ty bys jen potom natřel, člověče. Tvůj velký sen? Ano. Být moderátor, tak jako právě ano, Leoš nebo ano. Někdo podobný. Jak to máš teďka? Máš to tak furt, že si říkáš, že jo, jednou to dopadne? Jo, jednoho překonám. Ale tak, ať se ti daří. Hezký Vánoce, nebo taky. To je hezký dárek takový. Je to dárek. A moc vám za to děkuju. My ti moc za všechny děkujeme. A hlavně i za to, že jsi nám ukázal, že prostě nejseš, já nevím, blízký kamarád. Nikoho, já neznám. Nikoho. Ne. Člověk musí prostě jenom chtít. Přesně tak. Jít do toho. Důležitý je prostě hlavou proti zdi vždycky. A všechno jde.
Tak jo, hele, tak díky moc za všechno, bylo to super. Díky moc. Moc. Šťastnou cestu. To má každej, to už čau. Prosím vás, na ty Vánoce se nepřestaňte těma řízkama, jo? Takový předvánoční pošelství bez řízku.